vítám vás u dalších minut Ondřeje Suchého. Vítám vás na místě, kde cedule hlásá, že jsme ve vesnici Šemánovice, ve které jsem našel nový domov. Už tady bydlím od nepaměti a dneska vás chci zavést na místa, kde začala moje aktivita taková, bych řekl, kulturního referenta obce. Zkrátka a dobře, když jsem začal tady vítat různé známé osobnosti a představovat je místním obyvatelům. Tak tohle je bývalá škola v Šemánovicích, ze které se na levé straně stala hospůdka u Montyho, na pravé straně Konzum a nahoře v prvním patře zůstal divadelní sál, ve kterém se scházelo kdysi dávno až 150 diváků. Sem přijížděla Ljuba Hermanová, Jára Kohout, Zita Kabátová, Láďa Gerendáš. No a víte, co bylo za honorář pro ně? Byly to prostě dary v okolních lesů a zahrádek. Dostávali maliny, jahody, houby, kyselý okurky, vajíčka a až po králíka třeba staženýho. Tak to byl honorář pro tyhle ty umělce. Tady přijíždí autobus do Liběchova a v tom autobusu jsem přivezl prvního hosta šemanomických kulturních akcí. Byl to Jára Kohout, který 42 let žil v Americe a přijel do Československa v roce 90 nadšený z toho, co tady všechno vidí a byl ochotný jet do Šemánovic. Podívejte se, já jsem dělal takový plakátky, že Jára Kohout bude v hostinci u Montyho a ten se radoval i z takové pitomosti, jako je plakátek napsaný na psacím stroji a s jeho karikaturou. Tady se ještě zatetelí u toho a udělal jsem mu velikánskou radost, že mohl být dokonce i na vesnici hostem. A tady je Láďa Gerendáš, trumpetista, komik, hlavně můj partner z kavárničky Dříve narozených. Tady obdivuje svoji karikaturu. Náš vzácný host Ljuba Hermanová nikdy neopomněla předvést svoji dokonalou fyzickou kondici. Tady bylo 79 let. No, dneska už je všechno jinak. Není ani škola, ani hostinec u Montyho, ani Konzum, ani divadlo. Tak a loučím se s vámi opět u cedule Šemánovice, ovšem u cedule, kde jsme se obvykle loučili s našimi hosty. A dokonce jsme se loučili někdy velmi netradičně. To například, když moje žena si s Ljubou Hermanovou před odjezdem dali malinký kankánek. No a to je pro dnešek všechno. Mějte se hezky.